Takže čau čau, já vás vítám u dalšího videa o čtyřkolce. Dneska to bude jenom takový kecací video, protože marodím, mám nějakou sračku, nebo co to je. Ne jako sračku, ale prostě není mi moc dobře. Střídavě jsem měl zimnici a horečky. Teď je první věc, kdy jsem se probudil je pátek, od úterý jsem doma. Celou tu dobu spíš spím. Teďko jsem konečně se trošičku probral malinko, takže jsem říkal, že se půjdu podívat tady a vysvětlit to video, co bylo minule u té čtyřkolce, abyste pochopili, o co jde. Bylo tam vidět, že ta nová jednotka, která je k tomu koupená, tato, tak neházela jiskru, protože tady na tom vidíte, že to je jednotka pro AC. Co znamená, že AC není střídavý proud, ale stejnosměrný. A vzhledem k tomu, že tady na těch cívkách, co tam jsou, nebo ta cívka, která tady je, tak je jedna a vyrábí střídavý napětí, tak mi na to nefunguje tato jednotka, protože tím, jak se to otáčí, to magneto, tak to vyrábí střídavý proud. To znamená, že ten proud tam dodává ta cívka střídavě. A já potřebuju tady na tu jednotku, která je koupená, odblokovaná, mít ten proud stejnosměrný. To znamená, že ten proud musím dodat přímo z baterie. To znamená, že musím předělat teda zapojení té elektriky tak, aby mi na tu plusovou část, která by měla být teda tenhle ten spodní kontakt, pokud si teda nepletu, tenhle ten spodní pin tady na té straně, by měl mít stálý plus přivedený, to znamená z baterie, aby měl stejnosměrný proud a pak by to na tom mělo fungovat. Proto mi to předtím neházelo jiskru. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že ještě musím předělat vlastně tohleto zapojení, který tady je, protože ta cívka, která vyrábí to střídavý, tak buď ji zkusím usměrnit, ale to mi stejně nic neřeší, protože by tam neměl ten proud stálej. A ta jednotka je udělaná tak, aby dodávala ten proud, aby se to mohlo nabíjet, aby to mohlo stíhat rychleji zapalovat. To znamená, že to musí mít proud z baterie, proto ta odblokovaná jednotka je většinou udělaná v AC módu, jakoby v stejnosměrném zapojení. To je první věc, co jsem k tomu chtěl říct. Vyndal jsem teda teďko jenom baterii, kde jsem povolil dva šroubky a donesl jsem ji na nabíječku. No a co jsem chtěl ještě, a momentálně teďko teda videa vycházet nebudou až do té doby, dokud mi nebude tak dobře, abych tady mohl na tom dělat aspoň 2-3 hodiny v kuse, protože jinak to nemá pro mě žádný význam, abych sem přišel na 10 minut a za 10 minut zase odcházel, protože mě to furt nutí kašlat nebo polikat, nevím proč. Byl jsem teda na testech, na těch jsem výsledek těch testů byl negativní na koronavir, takže to je v pořádku. No ale nicméně nějakou virózu mám prostě a potřebuji nejdřív se s tím nějak vypořádat. No, takže to je vlastně co se týče těch informací k tomu, abyste věděli teda, proč to na tu novou jednotku neházelo jiskru a co se s tím musí udělat. Není to nějak složitá záležitost, prostě si myslím teda, nevím to, ještě jsem to nezjišťoval, jestli to tak bude fungovat, ale myslím si, že když přivedu plus z klíčku na tu cívku, tak že to začne fungovat, pokud teda tam nebude ještě něco v cestě, což si myslím, že asi ne. Takže by to mělo fungovat normálně. No, teďko si ještě můžeme ukázat věci, objednával jsem nějaký věci z jedné firmy a přišly mi takové samolepky k tomu jako dárek, tak si myslím, že tím bych to mohl polepit, že by to mohlo vypadat i zajímavě. Můžeme si je ukázat, ty nálepky. No, takže můžeme si ukázat ty nálepky, vypadají asi takhle. Takže já tam můžu nějakou třeba nalepit, ať to nějak jako vypadá, takže zkusíme třeba, já nevím,
nalepit tady, co tady je, třeba tohle. Jo, tady na tom místě je to na té čtyřkolce hrozně hnusný. Tady, když to takhle ukážu, tady na tom místě. Takže tady bych nalepil tuhle tu nálepku. Ta se sem úplně přesně hodí. Takhle jsem nalepím. Jo. No a další nálepku třeba. Co se mi líbí, tak je tato. To asi natáčím proti tomu světlu, to nebude moc pěkný. A to bych mohl dát. Třeba takhle, no a různě to takhle polepím tady těma nálepkama, ono to dostane takový jiný nádech a mohlo by to být zajímavější díky tomu. Třeba labilní bych mohl nalepit tady. Tak. Ještě tady si dáme. Tady si dáme takhle. Tuhle tu. No, takhle to různě polepím. Ono to hned dostane jiný. Tady z toho uděláme labuť. Tady dáme labuť. Labuť jsem chtěl někam, kde to bude zajímavý, takhle. Tady jsem myslel, že bych dám tu labuť, jestli se sem vleze. Jo, to je přesně ono, tady bude labuť. Jo. No. Takhle tady budou různě všelijak ty nálepky neorganizovaně, aby to vypadalo zajímavějš. Moc se nerozhoduju, kam je nalepím, prostě je tady nalepím a ono to bude mít zase trošku jiný styl. Je to sice úplně z jiného soudku, ale prostě ty nálepky tomu dodají jiný styl, prostě takovej. Bude to na tom zajímavější. Tady dáme gip.cz. Takhle, je to nepravidelný. No. A tu jednu stranu děláme takhle na finish, no. Ještě tady nalepíme. Tohle takhle. Tak. No, hned to dostává ta čtyřkolka úplně jiný styl. No. Potom tady vlastně přijde ten kryt na ten bok. No. Tady přijde ten kryt na ten bok, takže tady se nalepí ještě něco na ten kryt. No a aby to bylo to a ještě tady máme tohleto.
tady máme tohleto. To bych mohl prásknout takhle třeba sem. No. Ať to. No, je to takový. Je to takový. Všelijaký. Ještě tady mezi oči flákneme jí tady nálepku. Tak. No a jedna ta strana té čtyřkolky už začíná být zajímavější. To ty nálepky jako oživějí. Tak, ještě tady fláknu výbuch. Asi sem. Tak. No a už to začíná vypadat zajímavě, když se takhle polepí, tak to bude vypadat i dobře možná. No. Takže takhle to bude polepený všelijakýma nálepkama takhle, aby to nevypadalo tak jako jenom černě, no. No. Takže takhle. No samozřejmě ještě se musí vyřešit ta, furt mě trápí ta záslepka na tu brzdovku. No ale to nějak už se s tím poperu. No. Jinak, abyste věděli, proč natáčím tohle video, vzpomněl jsem si teď, když jsem odnášel hrnky, tak v podstatě tohle video vzniklo kvůli tomu, že já jsem sem šel odnést tyhle ty dva hrnky, které jsem tady zapomněl. Takže jsem si vzal sebou kameru a tady ty samolepky s tím, že udělám takový malý video o vysvětlení, proč se to předtím naházel jiskru. No a co mě čeká dál. Ještě bych chtěl tady z toho vystříhnout tady toho a to umístit někam sem normálně na nejtovat. Jenom prostě to, takže tuhle nálepku jsem tady nalepil době. Tak aspoň vyzkoušíme, jak jim ty nálepky držej. Docela dost. No takže ten přijde možná takhle třeba bokem. Uvidíme. Jo, nebo ho udělám někde jinde, jako to je jedno. Může jít třeba i tady dozadu, že jo. No. Jo, a jinak jsem chtěl teda říct, že nevím, jestli mám na YouTube přeplý komentáře. Jestli můžete psát komentáře. Takže rád bych byl, kdybyste mi tam napsali do popisku nebo pod video nějaký komentář, abych zjistil, jestli ty komentáře jdou nebo ne, protože to nemám teď jak vyzkoušet, protože jsem doma a není tady nikdo, nebo nemám nikoho, kdo by mi tam mohl napsat to komentář a pak ho smazat, takže nevím, jestli to funguje. Takže jo, takže pokud byste chtěli mi tam něco napsat, abych věděl, jestli to je možný mi psát komentáře, tak budu určitě rád. No a jinak tady z toho vlastně já nastříhám třeba tady z toho třeba jenom ten Tiger Spear Reflex a dám ho takhle třeba na tohleto a udělám to ještě tak, že tam tohleto je prostě vystřihlý z energetického nápoje, tak to tam prostě nanejtu, aby to vypadalo zajímavě. Takže tam ještě dám nejty kolem, aby to vypadalo jen tak jako na oko zajímavě. Jinak ten druhý nášlap, ten mám teda taky připravený, akorát teda není to tam udělaný, že jo, protože bude potřeba svářečka. Můžem si ještě teda ukázat, jak to tam bude. Bude to tam docela
docela, když se podíváte tady, tak tady jsem s tím nášlapem zároveň s kolem, nebo spíš půl centimetru pod. No a tady na té straně to bude vycházet tak, že to bude téměř zároveň, protože tady na té straně je vejfuk. A ten vejfuk já nemůžu nijak předělat, protože nemám kam ho dát. Takže ten nášlap vlastně bude tady. Jinak ten nášlap je udělaný teda z té bedínky, z té přepravky a když se podíváte takhle ze spoda, tak je zesílený takovýhlema výstupama, takže to určitě nepopraská, určitě to bude držet. No a už jsem se nějak zadechal. No a díky tomu já to nechci odřezávat, tohleto zesílení, že jo, tady na tom místě. Já nevím, jak bych to natočil, aby to bylo vidět asi takhle. Takže to nechci odřezávat z té bedínky, prostě chci to tam mít, aby to prostě bylo, teď možná, když je zasnuto, tak je to vidět líp, takhle. Takže tohle to tam chci zas nechat, aby to bylo zesílený. No ale díky tomu vejfuku to nemůžu dát prostě úplně symetricky, aby to vypadalo úplně stejně jako na téhle straně. Takže si myslím, že ten kousek asi nebude vadit tady na té straně. Když to dám teda takhle a ten druhý nášlep bude vlastně v této pozici. Když se podíváte, tak ono to s tím kolem je skoro zároveň, zas není to takovej rozdíl. A když se podíváme, jak to má Číňan udělaný, svařený a vymyšlený, tak si myslím, že to je ještě doví jaký. Protože když se podívám tady na ty tlumiče, tak každý tlumič je ukotvený v jiný vzdálenosti. No, takže to je dnešnímu videu všechno. Doufám, že vás to bavilo a pokud teda jo, tak mi zkuste napsat nějaký komentář, abych věděl, jestli to funguje nebo ne. Budu za něj rád. Určitě pozitivní i negativní, jaký chcete. Takže jo, takže to je k dnešnímu videu všechno. Já vemu hrnky a jdu si udělat čaj. Tak se mějte a čau čau a dávejte na sebe pozor.